Dobrý večer, milí televizní diváci. Vítám vás u páteční sportky a přeji, abyste si před víkendem udělali radost nějakou sympatickou částkou. Zkusili jste už někdy naši novou hru Kolo štěstí? Pokud ne, stačí stát se členy Sazka klubu a používat Sazka kartu na našich terminálech, například při sázení a také při kupování losů. Kolo štěstí vám totiž dává extra šanci na výhru, jen si ji vytočit. Teď už ale pojďme na aktuální losování sportky, ve kterém hrajete o super jackpot 83 milionů 100 tisíc korun. Vyhrát ho můžete, pokud máte vsazen plný tiket i se šancí. A jelikož jsme tento týden ještě neoslavili žádného nového milionáře, tak vám přeji, aby se to někomu podařilo právě dnes 6. listopadu. Máme tu první míček s číslem 28, 19, 12, 47, 20, 49 a dodatkovým číslem prvního tahu je 41. I ve druhém tahu je na losování připraveno všech 49 míčků. Ve studiu je přítomen notář a každým okamžikem se nám na televizních obrazovkách objeví první vylosované číslo. Zkusíte si tipnout, jaké to bude? Uvidíme. A je to 13. 45. 22. 29, 14, 19 a dodatkovým číslem je tentokrát 15. Hodně štěstí vám přeji i v závěrečné šanci. I dnešní šestimístná kombinace z vás může udělat milionáře. Máme ji tady, je to 783 673. Odlosováno máme a určitě už jste zvědaví, jestli se vám podařilo rozšířit rodinu našich milionářů. Víte tabulka předpokládaných výher, tak si pojďme prohlédnout. V prvním tahu máme nového milionáře. Vyhrává dokonce přes 4 miliony 400 tisíc korun. Velká gratulace. A jak to vypadá s druhým tahem? Tady máme nejvyšší částku přes 37 tisíc korun. Ještě jednou blahopřeji výhercům a pojďme se podívat, o kolik budete hrát příště, to znamená v neděli. Super Jackpot nabízí 87 milionů 800 tisíc korun. Krásný večer.